Vítejte v Zubrnicích, v úplně nejmladším skanzenu, který můžeme najít na současné mapě České republiky. Ve skanzenu nejmladším, ale rozhodně nikoli nejméně zajímavém. Sami uvidíte a uslyšíte. Zubrnice jsou nejmladším českým skanzenem. Jejich začátek je spojen s plánovanou likvidací Zubrnického kostela v roce 1974. V té době se běžně v severních Čechách bouralo mnoho kostelů a řada přišla i na Zubrnický kostel. Tehdy jako ředitel Ústeckého muzea ještě s jednou památkářskou jsme se spojili a snažili jsme se této devastaci zabránit. Vymysleli jsme, že kostel bude využit pro depozitáře Ústeckého muzea a při těch jednačkách jsem objevil tady ten dům, vedle kterého stojíme, Robeno usedlo 61, a tak jsem se o ní zajímal a bylo mi řečeno, že patří statku, ale že už měla být před týdnem zbořena a že jim onemocněl bagrista. Tak když jsme jednali na ředitelství, tak nám to velice rádi dali a to byl vlastně začátek skanzenu. Zubrnický skanzen najdete přímo pod sopečnými kůžely Českého středohoří. Leží zde v kraji Lučanů, pak Čechů, pak Němců a pak už zase Čechů. V kraji, kde se s památkami jeho pohnuté historie, můžete potkat prakticky na každém vašem zdejším kroku. Skanzen v Zubrnicích, ač o něm víme, že je u nás služebně nejmladší, nejenže již má své stálé a konečně i nové návštěvníky, kteří se sem scházejí a sjíždějí často i opravdu zdaleka. On především má těmto návštěvníkům, kteří sem jezdí, za poznáním a za vpravdě kulturním i historickým zážitkem, rozhodně co nabídnout. Zdejší škola to rozhodně není jen mrtvý exponát. Je to živé prostředí, z kterého se zdejší žáci vytratili do časů vlastně teprve přednedávnem. Ves Zubrnice se jmenovala nejdřív Zubrnice, potom Soubernic a teď jsou to už zase Zubrnice. S místním skanzenem to bylo ze začátku tak nějak podobně složité. Nezvratným faktem je, že k patrně největší cti místních patří, jak mnoho se dokázali oprostit od těch nedobrých nánosů minulých dob, které jinak a jinde po hříchu dost často doslova kalí vodu. Zdejší péče o malé památky je základem pro zdar péče o ty velké. Děje-li se tak tedy docela bez ptání po rozdílu jejich národnosti, je to jen ke cti. Díváme se na tyto drobné, generacemi osahané předměty a už se neptáme, jakou řečí mluvil ten, kdo jich užíval. Důležité je, že se dochovaly i pro příští generace. A to především péčí a pílí zdejších na slovo vzatých muzejníků. Stojíme před teplovzdušnou sušárnou ovoce přímo v areálu Zubrnického skanzenu. Teplovzdušných sušáren v zdejší oblasti Českého středohoří byly stovky. V každé vesnici jich bylo několik. Bohužel po kolektivizaci zemědělství většina sušáren zanikla, byla adaptována na rekreační objekty anebo zcela zlikvidována. Toto je poslední funkční sušárna v celé oblasti. My jsme ji převzali už v dost dezolátním stavu. Část venkovní stavby jsme museli dozdít a to vnitřní zařízení jsme museli zrekonstruovat podle ještě dochovalých zbytků některých sušáren, takže v této sušárně každý rok pravidelně na podzim po sklizni ovoce sušíme, takže sušárna je provoněna vůní ovoce a návštěvníci jsou velice spokojeni, že vidí tuto funkční stavbu a že si můžou ochutnat sušené ovoce, především jablka, to znamená křížaly. Pokud jde o vůni, můžeme říct, že tady voní příjemně úplně všechno. I tenhle roubený statek, jinak hlavní budova skanzenu, která vedle nezbytné pokladny ukrývá i jiné poklady. Těmi jsou hospodářské stroje a zemědělské nářadí, pocházející vesměs z první poloviny minulého století. Nejsou-li některé zdejší exponáty ještě starší?
S takovými žebříňáky se jezdilo na žně ještě vlastně docela nedávno. A co jich bylo? Ale ta doba je přitom tak dalece pryč, že skutečný žebříňák abys pohledal. A úplně stejné je to se zemědělskými stroji, kterých ještě nedávno byly plné ohrady, kde všude jste se jen podívali. Rezavěli tam a rozpadávali se. Ale jen málo koho napadlo postarat se o ně, uchovat je pro příští časy. Tady to udělali a tak máme díky té moudrosti jedinečnou příležitost obdivovat se poezii, drobnostem a technickým zajímavostem těchto dávných, důkladných mašin, které dnes v takovém počtu a v tak dobrém stavu jinde snad už neuvidíš. A opravdu je na co se dívat. Tvrdím, že pohled na skutečně dokonalý detail oblaží srdce i duši i mnohého netechnika. Když jsme byli před malou chvílí návštěvou v kupeckém krámě, mluvili jsme o dotýkaných předmětech. Tady v této živé expozici selského interiéru z přelomu 19. a 20. století to platí dvojnásob. Protože se podařilo i zde shromáždit celou řadu drobností, předmětů a osobních věcí, jejichž uživatelé již dávno odešli, má tento skvěle rekonstruovaný prostor opravdu zvláštní, velmi osobní a snad až citově zabarvenou atmosféru. Tento mlýn byl postaven v roce 1758 až 1759 a do této podoby, jak je vidět dnes, byl přestaven v roce 1803. V roce 1945 pak mlel naposled. Poté ho převzal skanzen a zrekonstruoval do podoby z roku 1803, jako vidíte dnes. Zdejší architektura lidových stavení je pro zdejší kraj typická a současně jej svým způsobem charakterizuje. Stejné je to i v případě řemeslných, anebo řekněme maloprůmyslových provozů. Jako je třeba tento malý vodní mlýn na horní vodu, napájený lučním potokem. Původní, dokonale řemeslně provedená mlýnice je jeho přístavkem. Anebo je to obráceně? Základem zubrnického skanzenu je zdejší stará vesnice, všechno, co se z ní zachovalo, a také hodně z toho, co se podařilo zde nashromáždit z jiných míst, která buď zanikla, nebo je vítr současné civilizace změnil z gruntu k nepoznání. V životě je to tak, že mění-li se mysl, ztrácí se a postupně mizí i vztah k drobnostem a malým pozoruhodnostem, na které se právě díváte. A to není dobře. Proto je role a především práce zdejších muzejníků naprosto nezastupitelná. Proto náš dík jim nemůže nikdy být dost velký.
Ale nejsou to jen mrtvé předměty, které je třeba uchovat pro příští generace. Jsou to i pracovní postupy a vůbec šikovnost předků, které je třeba nezapomenout. Údolím Lučního potoka prochází okružní naučná stezka, dlouhá 2,5 kilometru. Na 12 zastaveních se tady volnou procházkou můžeme seznámit s přírodními zajímavostmi zubrnického okolí. Soubor lidové architektury zachycený tady zachycuje všechny stavební či architektonické typy staveb ze zdejšího nejbližšího okolí či z regionu Českého středohoří. Mají zde velké plány a stále se zde staví, doplňují se nové a nové objekty a skanzen se tak potěšitelně rozšiřuje. Zubrnice se staly záchranným skanzenem pro tuto oblast i pro některé její přilehlé části. Instalační rekonstrukce, vybavení obytného patrového roubeného domu odpovídá období počátku 20. století, kdy ještě přežívalo staré tradiční zařízení a vybavení moderními továrenskými výrobky. Patře je expozice lidového malovaného nábytku a stavebního vývoje obce, včetně dokumentace opravených a přenášených staveb. Jak již víme, jednou z nejzáslužnějších tradic zdejšího skanzenu je živé uchovávání dokumentace ruční výroby lidových výrobků a produktů, z níž některé v minulosti znamenaly ve své podstatě značný přínos pro obživu zdejších, rozhodně nikterak bohatých rodin. Dost možná, že zdobení pečiva si užijeme ještě tak o Vánocích. Ale obecně vzato, tyto, ale i mnohé jiné dovednosti nezmizí stejně rychle jako hynoucí živočišné druhy. Dříve to však všechno byly buď běžné domácí práce, anebo práce na drobný výdělek. Dnes jsou to činnosti, které proto, aby se v lidské paměti uchovaly i pro naše příští potomky, jednoduše musí být předmětem práce muzejníků. Jsem si naprosto jist, že budou-li dostatečně uznalí a moudří, budou ti příští za jejich úsilí, péči a za zachování často i pravých pokladů lidové kultury plným právem vděčni.
Muzeum lidové architektury je situováno do živé vesnice, což je velmi ojedinělé a z řady hledisek velmi atraktivní. Mimo jiné je tomu tak i z důvodu, o nich jsme již mluvili. Lidoví umělci, uchovávající své zvyky, obyčeje a zejména technologii a fortel svých řemesel. Jejich zákazníci je vidí a snad i u toho tak trochu přemýšlejí. Třeba je přitom napadne, že dnes vidět skutečného živého ševce, šindeláře, ručního soustružníka či řezbáře je svým způsobem malý zázrak. A jsem rád, že víme, komu za něj při nejmenším tady v Zubrnicích vděčit. V Zubrnicích můžete mimo jarmarku a především zdejšího skanzenu navštívit také i železniční muzeum. Malé sice rozsahem, ale zejména mezi železničními fandy značně populární a tedy ostatně i navštěvované. Železniční muzeum v Zubrnicích vzniklo v květnu roku 1996. Tehda se jednalo o takový nouzový nebo přechodní projekt, protože provoz na trati v Březno Zubrnice, tehdy muzejní zkušební provoz, byl ukončen v roce 1993. No a už je to 10 let, co to muzeum funguje, a rozrostlo se nám do poněkud větších rozměrů. Za těch 10 let se stalo poměrně známým turistickým cílem a od té první expozice, se kterou jsme začínali a která je do dneška takovým hlavním střediskem muzea, tak se rozrostla o další 4 expozice a množství exponátů dvou- a trojrozměrných, které si může veřejnost prohlédnout. Řeklo by se malá výska ve stínu hor Českého středohoří. Ale co všechno zdejší lidé umějí a co všechno je zde k vidění a k navštívení? Nevěříte? Ale to děláte velkou chybu. Ale můžete ji ještě napravit. Přijeďte se brzo do Zubrnic podívat. Dobře uděláte.